Takže čus lidi, já jsem Shakesik a já vás vítám dalšího videa z Minecraftu a dneska si zahrajeme na serveru CubeCraft minihru Skywars. Je to teda s webkou, takže zdravím. A tam okolo to hezký takový rámeček, co jsem si udělal a vidíte tady, mám už své trička, vychází to teda ještě předtím, než jsem vydal unboxing mých triček, mám teda tohle v modré barvě a text je zpracovaný v zelený a pak mám ještě červený a ten text je zpracovaný v modré. OK, a já už jsem to jednou natáčel ty Skywarsy a totálně vám říkám lidičky, totálně jsem to vyfailil, jo. Takže jsme jinak na seru cubecraft.net, což je pro originální Minecrafty. Takže já jdu do nějaký mapy, třeba tady do savany. A prostě ale to vypadá celá jako slibná mapa. A prostě totálně to chci dát, jo. Takže tak. Ach, já mi zase teď to začne. Takhle si nějak pozdě. Ten můj hairstyle. OK, ale my už se vrhneme teda do hry O3 God jabka. OK. Rychle věci. Číska, takhle. To je prakticky zbytečný, podívám se, ten už tam laze nikam. Ale tady ještě čistka, what the fuck. Prázdná, jo. Jako, really. To jak už tam na něho vlítnu, ne? Pa. Diamond. A diamond, juhu, dáme si aspoň ten meč diamondový, protože jako s dřevěným dávat diamantový týpky se mi fakt nechce. Tak. Ty krávo. Kamona, já si to, já si to vezmu. Tak. Teda vytrojil jsem to totálně. Shakesiku, počkej. Really? No. Jdem na tu toho týpka. Nažím, jak mě někdo schodí prostě ze zádu. A pojď! Kámo, jisto bych docela nechtěl. Dar. OK, jsme nemuseli na jisto jabko, neměl vůbec věci. Já nechal něco v česce. Tak to dobrá chujka toto být. On si nevybral věci, jako really, co to je. Kámo, jako myslí mu to, nebo ne? Jako nějak o tom pochybuji. A já si jdu vycraftit luk. Tam jsou nějaké fighty, ne, jsou možná týmy. Tamhle jde. Shit. Ten zi, co to robí? Chce jít na Shakesíka. No, kamarádičku, no. Ty zlobivá holka. Nope. Nebudem mi střílet šípy. Zlobivá holka být na mě. Tam ode mě nikdo už ne, já tady jenom pět. Takže taky kope stromy, aby se dostal ke mně, shit. F3. No nic, tak jako nedáme mu, že jo, ani dřevěný, jako vás nic mu. Nedáme teda, pokud nás jakoby schodí, nebo musíme ho zabít my. Já ho sejmu to nice, look and see. Tak. A jdeme dalej. Jsme tady jenom čtyři. Tři. What the fuck? Shakesikovi to jde? Jsme zabili dva? Ano. Nice. Kámo, diamond shop mi to bylo pro tak tři boty. Diamond. Počkej, já se podívám, co nám dá víc.
Na, míň, takže nic. No má helma sorter si dopračím, on má čím si to vzít někdo. Tak máme těch šipů ještě 7. Tak. Zase dajme od meče. Samé toto bordelisko, počkej, nejsou tady blokenzí. Jsem přesně nechtěl do toho. 11 někdy ze záda. Tamhle jsou fighty, kámo. Tam vtrhnem, op. Dáme to. Já to vidím prostě, jak to nedám. Jako, já si chci to dát ve videu. Protože takhle. Nevím, dáme asi teď, dáme jednu, nevím, 5-6 minut. Možná dáme jenom jedny skvěl prostě. Já si udělám, co mi to chybí. Helma, z 5 diamondů. Kolik je tu diamondů? Jeden. A jeden má asi vykopaný, to. Nevím, to asi nedám. Hele, já ho budu, já se střelím, až bude přecházet. Nám dochází bloky. Dává tým, já mu ukážu jakože tým. A přitom ho stejně zabil. Kam je to zlý, to je zlý, to je zlý. Já, kam se portnu? Je u mě? Možná, že mě. Tak, já teď jsem nějak nemluvil, mogu jde, co? Jinak mi posílejte ještě do komentářů, teda jestli byste chtěli ty trička, já bych pak nějaký objednal. A nezapomeňte mi, zkuste mi napsat nějaký dobrý písničky, aby, jako do videí, aby se to, aby byl, že teď žádný, jako mám nějaký, jo, teď nějaký si tam dal nějakou dobrou. Tak, já už jdu. Jsi ma všiml? Don't. Jím! Sej mu ty, jestli nejdeš tým, že sundám, ti říkám. Ty krása! Dimonzi. A ještě jedna čistka. No, já potřebujem bloky. O, tady dva diamond. Diamonds, a to se vyplatí. 3 diamondy. Oh, nice. A potřebujeme tady rozkopu. 4 diamonds. 5 diamonds, uděláme si helmu. Jdem ke mně, na ostrov. What the fuck, to je až tak daleko, jo? To skoro si co, no ne, to bych přeháněl šlicíku. Máme diamond helmu, YOLO. I teď, já jsem si tady ještě kopnu to dřevo teda. Když už jsme tu, tak si kopneme to dřevo, no. Však, tak. No tak konc. Hele, pořád ještě nechci pnout. By to chtělo. Já dám asi jenom jednu arenku díky tomu, že už je 9 minut. A tak konc. Ale bude to rozhodně zajímavé, to takhle je kratší, ale příště už bude asi Ani. Si dáme Ani už. Jak jste zvyklí na Ani. Hele, už to fajtí. A už zdrhá.
Yes! Shake Sick to vyhrál! Oh, damn it! Nice! GG, I'm not hacker. What the fuck? AKA, Shake Sick to vyhrál. To it's good there. Takže já doufám, pokud se vám to videjko líbilo, nezapomeňte dát like, nějaký pěkný komentář a odběr. A to by bylo asi pro dnešní video vše, takže já se s váma loučím a napište mi, jaký je váš názor na to tričko. Takže já se s váma loučím a zatím čus!